Československá televize Praha, hlavní redakce pořadu ze zahraničí, uvádí dánský film Samson a Sally. Na filmu spolupracovali. V českém znění mluví Ivan Vyskočil, Gabriela Osvaldová, Květa Fialová, Jiřina Bohdalová, Alois Švehlík, Milan Mach. České znění, filmové studio Barrandov, dabing. Zvuk Tomáš Bělohradský, střih Jaroslava Hrubá, výroba Zdena Sirotková, české dialogy Jiří Hannibal. Režie českého znění Zdenek Sirový.